Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho let's playe za Skaveny. Největší a nejlepší rasu v celé Lustrii. To je mimochodem ten kontinent. Tak. Kvík bude muset doplnit jednotky, než se pustí do trpaslíků. To bude zajímavá bitva. Mimochodem, co kdybychom teda udělali tu jednu velkou zásadní věc a to vyhodili tyhle ty a naverbovali tyhle nový klanový krysy. Víte co, já počkám. Staví se to, že jo? Ne, teďka se to staví. Dvě kola. Počkáme dvě kola. Mě by zajímalo, jestli to bude stejný u těch klanových krys se štítama. Počkej, to, ale... No, to by mělo jít. Jo, a co kdybychom vyhodili házviče šutrů a nahradili je něčím jiným. Třeba práčatama z řad mihotavých běžců. Na druhou stranu si říkám, jestli má cenu mít takovou jednotku tam. Jestli si raději nenechám. Třeba mihotavý běžce dát. Uvidíme. To budeme řešit, až se postaví ta budova. Teďka dáme Kvíkovi další bod. Když teďka teda... Tohle, když máme tři regimenty. Sriku, ty tam musíš sakra něco udělat, jo? Ty to tam musíš zvládnout, prosím tě. Ty to tam zvládni a možná bychom mohli naverbovat nějakého nového joudu, který by... Zabijáka třeba. Který by... Nemám ho náhodou já naverbovanýho? Mám síly. Jsou síly, tady nejsou... Tady je šlechtící hrdinové. Srik, Thrin, Kvík, myší koumák. Tak nic. Drsný. Zbroj. Já chci ale někoho, kdo bude mít... vlastnost chodec. Oni jsou skvělí, ale jenom pro... Pro boj. Já chci, aby byl dobrý. Co kdybychom ho dali prvé do armády, ať vylevluje a pak z něho udělali nějakýho zbroj, co to je taktik, velikost aury, velení, vliv... Ale vezmeme tohle. Co zvyšuje veřejný pořádek ve zvýší provinci, potřebujeme to, potřebujeme někde zvýšit pořádek. Dobrý, stejně s tím nemůžeme teďka hejbat, budeme něco stavět. Možná budeme spíš bourat tohle, peníze máme, ale necháme si zatím. To je všechno, hlejte se, uvidíme co příště. Tady se mi to nelíbí vpravo, tady se mi to nelíbí. Chaos, elfové, klan tvůrců se tam rozmlátil vojštěrky, to jsem nepochopil, proč není. Srik opustil přepadení postave. Přepadové postavení opustil, proč Sriku? Chaos je teď. Co tenhle šmejt zamýšlí? Jaký s tím máme vztahy? Blbé. Doufám, že se nebude pokoušet o něco teďka. Nepotřebuju, aby nás jakýmkoliv způsobem otravovali ještěrky ještě. Stoupenci chaosu. Oni projdou. Ne, oni budou bojovat. Jo, dobře, a jsme... Máme součást tohohle, akorát jsme všichni takový strašně slabý. Tak, co máme? Pasivní schopnost, blištivá zástava. Budeme muset se... Koulometači jedovatého větru, to je zajímavé. Co je tohle? Minus 4 velení. Ovlivňuje nepřátelské jednotky, dobře. Jsem se zalekl. Síla zbraní. Můžu to odkliknout?
To nejde zrušit, když už jsem to přiřekl? What the fuck? No tak nic. Tak nic no. Jídlo, máme jídlo. Takže si... Oh, to bude drahý. Ale potřebuju asi jednu, tak. Dobře. Budeme bojovat. Sriku. Oh, Varitus, level 9. Nejsme v přepadení, to není dobré, jdeme na to. Srik to musí vyhrát, má podporu ještě sídla, tak budeme muset se držet zpět, čekat na... On útočí, tak on by měl jít dopředu, Parchant. Budeme čekat v lesích zase tady. Máme jenom otroky se Srikem, to je slabá armáda. To je taková, ta naše doplňková armáda prostě. Která chvilku válcovala, ale pak doválcovala. pak už to bylo zabitý. Jenom 10? 10 je málo, musíme štěstí. 21, to už je lepší. Posily nám přijdou odsaď. To je hezké, ale úplně se mi to nelíbí, takže se přesuneme takhle. Tohle se mi líbí, taková masa. Sice to je úplně takhle. Klanové krysy musíme mít tady, protože ty jsou naše nejlepší regimenty. A takhle a Srika dáme někam sem, třeba. Tak, někdo zůstal? Ne, nikdo. Jenom se podíváme, to se mi fakt líbí tohle. Ty vole. Ty vole, Chris. Chrisy, kam se podíváš? Haha. Aj, Srik. Vach. Dobrý. Ne, oši. Přesuňte se, rychle se na... To rozmysleli trošku. Rapet to roztáhneme. Ready, tady jdu. Koulové. Palte, katapulty. Dopředu. Toč to raně! Vychytali jsme vás. Tak, pojďte krysáci, dejte jim! Ukažte jim zače toho krysa. Vy se přepněte na... Pojď zblízka, tak.
Otroci vpřed! Cházko jedna lída! Klanové krysy, kupředu! Koulometači, pál! Kam? Sem. Sem, pál. Koulometači. Katapulty! Zkuste se zaměřit na tohle. Co tady máme? Klanové krysy. Útok. Tak. Vy sem, otroci. Roztáhněte se, pando! Uzavříte tam hezky. Tak, boj. Výborně. Jsem potřeboval, kde máme to? Do zad jim vlezte! Zpět. Jo, mimochodem, co tady chybí strašně. A všiml jsem si teďka nedávno teprve, že to tady chybí. Ne, vy zůstaňte jak jste, vy tam zautočte. Tak jsou snipři. Skejvení snipři. Ty obchvaty těm regimentům nějak moc nejdou. Oni vždycky, když uděláte takovýhle jakože obchvat, tak oni se zastaví tady a už nepokračují do toho útoku. Teďka, jestli ty krysy budou vědět, co mají dělat, tak dostanou vyznamenání. Zautoč na ně. Tady se ještě bojuje. No, už se dobojovalo. Už jsme je porazili. Ještě dáme jednu hlubinou hrozbu. A nebo ne. Vyšlo na to. Tak, zrychlíme to. Nějak se nechce ukončit bitva teda, upřímně, ale nevadí. Trošku lagičky. To nezvládá ten počet. Takový frame dropy. 44. 47. Zvládá už to ten počet těch skavenů tady. Ty jsou fakt solidně opancéřovaný, ty válečníci chaosu. Musí být docela potupa zabitej krysíma otrokama. Takový mocný válečník chaosu. Zabijou ho krysí otroci. Konečně. Ještě to trošku zrychlíme. Ať zabijeme co nejvíce regimentů se dá. Zapte toho posledního šmejda. Tak šup. Paráda. Já myslím, že to bude stačit. Končíme bitvu. Rozhodné vítězství. Přitom to ukazovalo, že to tak na půl. Tak úplně jako nevím, co tím ta hra myslela. To odhadování těch jednotek je tady takové všelijaké.
Jo, odhadování jednotek, odhadování výsledků bitev, je tady všelijaký. Rozhodné vítězství, Sreeka! 7 jídla, super. Peněz kolik? 1100, to je hezký. Budeme doplňovat jednotky, a jenom 6%, je málo, vezmeme radši dvě jídla, to je lepší. Budeme se za ním hnát. On se žene zpátky. Haha, what the fuck. OK. Přepadení bylo odhaleno, ale to přepadení bylo odhaleno ušákama. Ne chaosem. Takže takhle. A 8% už je dost, ale já když ho budu mít v sídle, tak to bude ještě lepší. Takže to dáme takhle a vrátíme se zpátky do sídla, což by nám mělo doplnit skoro na max. Jasně. Takže síly chaosu byly zničeny. Ty už nás otravovat nebudou při tomuto rituálu. Snad možná uvidíme, jak to bude. Sreek byl vylepšen. Sreek může dále bránit sídlo proti ušákům. Ještě mu dáme nějaká vylepšení. Ocasní zbraň, trošku mu vylepšíme takhle, a jo, ještě mu vylepšíme takhle, tak dobře, možná mu pak vylepším nějaký ty bodíky, aby mohl verbovat lepší jednotky, mezitím bych mu teoreticky mohl engine bolta tam poslat, aby byl dosazen do armády, on má 19, že jo, tak to se akorát hodí. Dobře, tady co, tady jsme vyléčený a tady asi bude čas Já vím, že ono to nebude fungovat, že když tam pošlu Thryna, že s ním nebudu moc bojovat, ale zkusíme to. Vidíme. An ambush, my lord. Ready your warriors for battle. To bude těžký asi. To bude dlouhý hlavně. Ach jo, já chci ty epizody držet zkrátka. Ha! 9 hlubinných hrozeb vezmeme. Ambush. Jaký přepadení? Ukaž mi to. No do prchínka! Z obou směrů trpajzlíci. Kazador železňák. Nejsou to ty armády, které můžou ty ostatní najmout, aby mě... Ne, to byl questová. To je vlastně questový ten. Okay. Jdem na to no. To bude zajímavý. Skyveni jsou lepší v útoku asi než v obraně. No, je to v podzemí teda. Trpaslíci, podívejte se, jak na těch nožičkách cupitají, ženou se do boje. Dáme jim boj, ano, vezmu si zpátky dlabašal, udělám dnes spoustu vousatých zářezů. Žádá jiná krysa, nemoci zabíjet tolik jako já. To se mě zabíjení pokusí přežít, draze zaplatit. Na ně, hned. Oh shit. Já bych si to mohl spíš asi úplně zastavit, co? Sice to je takový... To je takový jako fakový větší asi cheating. Hele, vy se postavte takhle, protože vy fakt uděláte fire show. Tady co tady je za jednotky? Tady je hrdina. Kazador železňák. Dlouhovousí a válečníci. Jak znám tyhle bitvy, tak to nebude všechno. Tady je více jednotek, ale tam je hrdina. Tady jsou kuštníci hlavně, což je blbý. Ale ty zničíme pomocí hlubinný hrozby. Nebo zhouby, nebo jak se to jmenuje. Hrozba, dobře. Tak. Postavte tady. Ne, počkej, to bychom... Ne, my to uděláme takhle.
Ať máme na obou stranách. Tak. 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 Moroví mnichy. Tady jsou střelci, to není dobrý. To radši proti těmhle s tím pošleme moroví mnichy. Tam nemá střelce, takže to bude... sakra, ty si musíš přesunout sem rychle do středu a ty se přesuní zase rychle sem do středu, ty budeš se sílat kouzla. Dobře. A tuhle zkušenější jednotku pošleme samotnou semhlec. Co to je? Kdo to je? Twitchoviny na žranci a tyhle ty dvě pošleme na druhou stranu. Tak. Naše noční běžce bychom mohli roztáhnout někam. Tady do stran. To je všechno. Jdeme na to. Rozkazy rozdány. Seřaďte se. Obrané postavení, vy zavšivení krysáci. Vy prochází kvík s koumákem. Rychle. Koumák. Myslím tě, pojď sem, ty si tam budeš zase plíst v těch regimentech. Oni mají dobrý dostřel, no, to je... My už jsme v dostřelu. My budeme muset zautočit. To není dobrý, to není dobrý. My budeme muset zautočit, protože ty... Můžeme někdo vysvětlit, proč to nešlo? A, nemůže asi. Nikdo mi to asi nevysvětlí už. Tak vy na mě takhle zkušema, jo, vy, parchanti, uvidíme, co na to říkáte teď. Jo, mimochodem, co takové menší chaotitovej blesk? Co vy na to? To se vám nebude líbit. Tady kušníky nemají, což je super. Kvíku. Ne, kvíku sem. A pak sem, tak. Prásk ho, boom ho, pic ho, zaměstnej ty kušníky, tak. Výborně, pal, útok, a vy se tady můžete kochat. Trpajzlici, jak se vám tohle líbí, co? Jak se vám tohle líbí? Jak se vám líbí naše... Vítězství je na dosah ruky. Tak rychlý. Komu dáme ten bonus? Tak. Tak. Lulková válečná Havi to tady všechno pozoruje. O, nepřátelské posily. To se dalo čekat. Kde je kvík? Zab ho, kvíko! To je daleko. Ou. Pojďte sem, noční běžci, sem. Zlobři, taky. Oh, no, oni mají taky vlastní útok.
Moravý míši zpět, to není pro vás dobrý tohle. Měli zautočit ze zadu teda upřímně, ale dobře. Se dá dělat. Ale bolí hodně. Užijte si to. Dáme dobrý. Wow, shit. Útočte. Zapte ty jejich pitomý plamenomečíky. Tak. Ať si to užijou. Dobře, dobře, dobře. Další posily. Ne, to nejsou další posily. Vy? Útok zblízka, hoši. Co se tady děje ještě? Ten jejich hrdina. To je další hrdina? Jo, Kvík tady boje s tímhle. Vy zautočte rychle. Rychle, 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 rychle. Dobře. A poslední chvíli. Ha. Rozmetání. Trpasičí válečníci. Tak co, jak se vám to líbí, trpasíci vlastním medicínám? Celý regiment? Kde se tady vzal celý regiment? Lamači železa? What the hell? Přesuňte se. Oh, to je tečka. To je čas. dobře, okej. Okay. Mají ještě nějakou munici? Mají 15 munice, to je v pohodě. Tak byste mohli se smažit tady tyhle trpa... Jeden jediný, ne, on jich je tady víc ještě. My kosí ty, kamen žerou ty. Hele, nemůžete za útoku, sakra. To je hrozný, ty jsou fakt... Dostávej. Těžce na frak, ale. Wow! Tak to je dobrý. Jsou hezký. Ty jsou hodně dobrý, ty pajzlici. Sice je to plítvání lehce, ale nemám tam nikoho, kdo by se o ně postaral. Takže asi takhle. Tak. Užijte si to, trpajzlici. Tak, tak. A myslím, že to je všechno. Já myslím, že to je všechno. Ty plamenomety mě trošku překvapily, no. Dozadu jim zautočte, co tady stojíte? Kdo to je? Lipiho špinavá banda. Vy bando. Proto. Tak, šup. Útok. A vy, útok sem. Kde je Kvík? Kvík se tady fláká s lidožroutama. A jdeme, jdeme. Co tam pro následuješ koumáku někoho? Prosím tě, neštvi mě, sešli na ně blesk a bude. Tak. Těsně vedle. Přesně vedle. Tak jo.
Ale odsuňte se stranou, dělejte, odsuňte se stranou, běží lidé žrouti, ústup. Super. Super. Jak se mi to líbí. Tady obklopili toho trpajzlíka jednoho. Ten se nemůže dostat tak jako v klidu si té štrádu je obklopen, tyjo, stovkou Chris. Těsné vítězství, no nevím. Ty plamenomety, no, nás tam trošku teda pocuchali, ty nás teda hodně pocuchali. Bo, nepříjemné překvapení. Úkol splněn, 10 jídla. My máme žrádla, to je neskutečný. 16 peněz, doplnění jenom o 6%, to je málo, vezmeme si jídlo. Tak. Tak co je? Vítězili jsme, nebo jsme nezvítězili, nebo co se děje? Získáváme vlastnost. Úkol byl splněn, 30 chaotitů, paráda, z dlabač trpaslíků. Ty vole, to je zbraň. Ty kráso. No a musíme jít zpátky teda do toho. Tak, Víkovi rychle ještě rozdáme body, já mu rozdám, co mu dáme. Co mu dáme? Co to je? Tyhle jsou odolnosti, to úplně nepotřebujeme. Běžce smrti taky úplně ne. Náklady na verbování. Umožňuje bleskový úder, pokud jsou přítomny posily. Za mnou. Schopnost valení. Úplně nevím, co to je, tak to dáme. Zvědavej na to. Co to je? Bleskový úder. Co tobě, kamaráde, co tobě? Pro artiléry, zranění střelný do neprostředí, tak já ho stejně neudržuji moc na blízko nočních běžců, takže to je asi úplně jedno. Vylepšíme nějaký ještě kouzlo. Ok, zvýšíme pohyblivost. Dobře. A to je vše, prosím pěkně. To je prosím pěkně vše, vybojovali jsme tady, co se dalo vybojovat. Porazili jsme chaos, porazili jsme trpaslíky, ještě zbývají ušáci. 5 kol do konce rituálu. Tady můžeme v torsu Pindaru konečně postavit tohle, takže tak učiníme. Krása. Už aby jsme získali sotekový jeskyně. Vidíte to, tohle joudu. Toho už jsem posouval, aha. Co vy? Chcete už? Wow. 77 na 29. Tak. Kompletně je to vyřešeno. Konfederace hotová. Jako z ničeho nic. Scream. Máme minus 233, což není dobrý. Nájezdem generujem potraviny, to jsem věděl. Proč jsem to zapomněl? Proč to nedělám? Můžu ho přepnout, aby došel sem? Můžu. Protože úplně teďka mi ho akorát zabije, což se mi teda nechce. Přišel o jednu bouřnou havěť, to je bůl. To je blbec. Ne, tak, běž blíž. Tak. Dobře. Sotekové jeskyně máme. Sotekových jeskyních, to jsem přesně chtěl postavit, tak to je paráda, to už tam postavil. Co by tady postavíme dále v sotekových jeskyních? Máme tady tohle, což je úplně tak nějak k ničemu, kromě veřejného pořádku.
Ale my to máme tady, takže nevím, no, zbouráme to potom, asi později. Tohle teda upřímně nepotřebujeme. Cože to je? Krotitel exotických zvířat, OK. Naleziště chaotitu. Já myslím, že tohle potřebujeme. Tohle potřebujeme asi. Tak jo, ovládli jsme všechny skavení klany. Jsme pány všech skavenů. Teda aspoň tady, co se týče na tomhle, co se týká tohle polostrova. Rituál snad brzy provedeme. Tohle plní teda ušáků, elfáků, to nevím, co budeme dělat s tímhle. Hlavně, když se tam dostaneme, to bude trvat. A no, jako teoreticky se tam nemusíme dostávat, že jo, stačí prostě udělat ten rituál dřív asi. To je si taky divný, ale budíš. Naším dalším cílem po dokončení rituálu budou tyhle ušáci. Ty musíme zničit. A zároveň se brání proti ještěrkám, jestli budou chtít nějak tady dělat nějaký neplechy. No tenhle ten Morlok by se mohl vydat sem, třeba takhle. I když možná tam vyšleme Thryna, ten je blíž. Uvidíme, každopádně to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a zašlo Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.